Ahoj lidi, já vás zdravím u Let's Play na hru Neighbors from Hell. Máme to jako další sérii a myslím, že ta hudba by se mohla trochu zase vytáhnout. Tak a takhle. No takže jde o novou sérii na tomto kanále, která bude vycházet ještě popravdě nevím kdy. To je furt na vás té anketě. Každopádně až to budu vědět, tak to určitě vydám v ten den, protože si to právě přetáčím. Požadovanost. Jo, takže já nevím, jestli se mám rovnou vrhnout na tutoriál nebo ne. No uvidíme. Každopádně výjimečně si zapneme stopky. První kroky jsou vždycky nejtěžší, v tomto levelu se precvičí. A rovnou se dáme do hry. Tohle v podstatě ukazuje jenom jak projít kolem psa a tak podobně. Jak projít kolem psa, tady jak nastražit třeba obraz nebo něco. Sakra, teď se přebouchnu do mikrofonu. No. A tady to vůbec první kroky, no. To nás naučí chodit, no. Jdeme hnedka na první. Jinak do hry jsem si stáhnul češtinu a mám na Steamu. Takže co dělá náš milovaný soused? Nejde tu nějak zvýšit citlivost myši? Ne. Je tam zapnutý ten časový limit? Jo, je. No, takže tady je úplný základ, vždycky prohledat šuflík. Jo, takhle chodí nejvíc. Tady vždycky, no, takhle chodí pomalu. A tady, když poklepáme na souseda, tak se můžeme koukat, co právě dělá. Takže jsou tu 4 tričky, ještě jsme nebyli v kuchyni, takže tam se teďka dojdeme kouknout. Jo, máme 3 tričky, použít anténu TV. No, tak výborně, výborně. Tak jdeme na to. Tak mu krásně tady zamotáme a brzneme mu sem tehle. A už jde zpátky. Každý by jsem to ještě stihnul než to. Jo, my naštěstí chodíme o trošku rychlejc. Takže tady rovnou vajíčko. A tady ještě na dalekohled. A jdeme odsud pryč. V podstatě to jsou všechny tričky. A zdá se mi, že to ještě nějak zve. Tak, teď jsem si to snad alespoň trochu zeslabil. No doufám, že jsem to nezeslabil kompletně ve videu. Když se stihne naštvat ještě dokud tohle je červený, tak vám to přidá plus 3%, abyste to splnili kompletně a ono to nestihne o kousíček, sakra. Měl jsem to udělat v obráceně. No v podstatě to je to, co v co v téhle hře to má být. 94% a právě tady nám ještě 3% chybí. Tam co se to? Já jsem se schoval do skříně dokonce. No takže to by bylo pro první. To by jsem každopádně pak mohl ještě to. Jo, já jsem vůbec se nekouknul tady na to psaní, že ano. No, tak si to můžete přečíst. Tady je dokonce tip. No, tady je na minimální, co potřebujete na ten level. A tady máte čas. A tady krásný obrázek. Odpoledne. Věnuj pozornost sousedovým myšlenkám, ukazují se ti, kam půjde dál. Jo, to se ukazuje někde tady v rohu. Ty myšlenky.
Tak jako každé nedělní odpoledne najdeme souseda lenošit u televize a popíjet půl litr nebo 2. Chodí si klenice pro další pivo. Jak mu má Woody provést nějaký trik? Čas přinese odpověď, si myslí Woody a pokračuje tajně k sousedovu domu. Takže potřebujeme 55 a máme na to 5 minut. Jo, nevím, jak budou tyhle ty epizody dlouhý. Vůbec nevím, každopádně první epizodu jsem dělal... První level jsem dělal 5 minut? No jako je to možný. No, takže vždycky, když sem přijnete, tak tady vždycky prádelník, následně to. Následně většinou koupelna a lednička. No a stín, když se do ní schováte, tak vás nenajde, to je jasný. Tady se v další fázi hry, tady ve druhy, myslím, že se odemkne. Co se odemkne? To se odemkne možná tady nahoře, to už si vážně nepamatuju. Ale vím, že prostě jsou tu ještě nějaký další 3 místnosti. Jinak to bych taky mohl říct, že na češtinu bude odkaz v popisku videa. Kam jdeš? Co? Dobrý, ještě nejde. A už jde. Tady se nám ukázala krásně myšlenka. No takže v podstatě, co my uděláme, tady zase křeslo, ale na to budeme potřebovat zdržet ho. Takže už tam začneme přichystávat vajíčko. Opět. Sakra, ale ono je tady 6 triků, kde mám sebrat další ingredience. Já teď vím jenom o 4. Jo jasně, já jsem zapomněl, že už tady dávají to. Tohle jsem měl udělat už prvně. To už nestihnu. Teď to stihnu. No, pivíčko. Tak rychle. A tady už má právě záchody. ...60, 70, 80, doufám, že to stihnu. Ještě zamotáme anténu. Jo, on si jde zase pro pivo. Tak to stihne vychladnout. Kdyby jsem to vážně stihl a místo toho, aby jsem tu připravoval ten záchod, jenže pak by se zase nepoužil. A to by nebylo hezký. No, tak si hodíme kameru na souseda. Tak nehodíme, protože já jsem zapomněl, kde je. A nechci přerušit. Aha. Dobře. Já vím, že tu někde je kamera na souseda. Hele, tohle. Už jsem na to přišel. Tak zase 97%. Tyjo, že já to nedám ani jednou. Narozeniny. Tak. Typ někdy je nutné změnit sousedovu cestu nějakým trikem. Někam. Proč jsem četl někam zase? Soused má narozeniny a slaví svůj šťastný den se svým nejlepším přítelem, sebou. Spoukne svíčky a přeje si všechno nejlepší. Tak a teď se běží podívat do schránky. Podívá se, jestli mu někdo neposlal blahopřání k narozeninám nebo dokonce balík. Jak mizerný způsob strávit své narozeniny. Woody se rozhodne, že ho poctí svou přátelskou návštěvou. Takže musíme 60% a máme 5 minut na to.
takže dobrý. Tak jo, doufám, že nechodí sem. Ale jak už si můžete všimnout, tak výjimečně nám tady dali toho víc. A tady nám dokonce dali mejdlo. Jo, v lékárnice nic. Já už to úplně vidím. Hádejte, kde bude poslední věc. No, mikrovlnce. Tak jdeme do obýváku, tam očividně nechodí. A já bych chtěl právě co nejvíc, aby jsme měli těch procent, takže já to zkusím nějak tady napravit tak, aby se naštval postupně. Takže tak, nejdřív půjdeme do koupelny, protože tam taky zatím nechodí. To je to přesměrování sousedovy cesty. Takže tak, tady ještě máme bídlíčko. Rychle projdi. Tohle musíme zavřít do té schránky. Já teď přemýšlím, co udělat jako první. Ale asi to udělám tak, že tady to nějak... No prostě ho zkusím nějak tady zdržet. Takže tak, za prvé vajíčko. Tak za druhé tohleto. Padej nahoru. Jo, výborně. Teďka rychle. Tak první. Tak a teď už nesmím klikat. No, já si myslím, že tu můžeme zazumovat na souseda, aby se můžete kouknout. Co se mu stane? No, prosím tě, sprav to. Jo? Tak, teď pojď do schránky hezky. No. Ale ty je blbej, že tam nečumí. Tak já si myslím teda, že už to... Že bychom to mohli dát výjimečně na 100% teďka. Co vy na to? No. Aha, Škoda, že když dělá ještě tohleto, tak už se uklidňuje zároveň. To je docela špatný podle mě. A máme 100%. Výborně. Takže alespoň jsem to naplánoval dobře výjimečně. Jo, za 4 minuty. Ježišimaria. Za 4 minuty. Jo, to bylo na 5 minut. Jo, tak 4 minuty. Každopádně, tohle je jablkový koláč. A řekl bych, že tohle je poslední pro tuto epizodu. Chtěl bych to jenom přece dělat maličko delší tyhle epizody, takže tak. A teďka tu máme teda ještě jednou epizodu jablkový koláč. Požadováno 65%, trvání je 6 minut. Typ, které je nejlepší místo na uklouznutí. Poznámka, dlaždičky nejsou jenom v koupelně. No, jsou i v kuchyni. Lahodný jablkový koláč, myslí si soused a ohřívá si další kousek v mikrovlně.
Jo, mikrovlnné troubě. Stále, i když jí jablkový koláč musí odpovědět na volání přírody. Musí na malý výlet do koupelny. A Woody dohlédne na to, aby tohle potěšení nebylo bez vyrušení. No, tak, výborně. Nahrávám. Že voda nám v tom menu úplně přestala hrát hudba. A nebo jsem jí tak stlumil, že už vůbec není slyšet. A teď jsem si zase bouknul do sluchátek. No tak výborně. Rychle musím kontrolovat to. Doufám, že Já musím se hlavně... Jo, seber to. Onem. Doufám, že nechodí do obýváku. Tak. Výborně, jak bychom to mohli Já jsem tam zase zapomněl ten toaletní papír. Tady máme podívat se na druhý. Já jsem vám tu taky mohl projet v těch minulých, že ano, tyhle ty věci. No, i když jako... No, vypadá to jako šlehačka, no výborně. Takže tady zaměníme šlehačku. Aha. Takže mikrovlnka, já to tu zkusím teďka nějak zase naplánovat. Já chci mít všechny ty věci u sebe, aby jsem se mohl pokusit to naplánovat. No, pokusit. Ono je to lehký naplánovat, akorát, že Jo, počkat, to je když se žádná... Já si pamatuju na jiný díl tyhle epizody, takže... Jiný díl této epizody, no výborně. Tak počkat. No rychle, udělej to. Pojď. Pojď. Dělej. Nahoru. Výborně. Ale mě zajímá... Já jsem ho nepoužil na ten smutný kartáček. Tak to je škoda. Že jsem ho nepoužil na ten zubní kartáček. Tak holt nebudeme mít 100%. To nevadí. A já nevím, že když ho napálíte už na tohle několikrát na to mé jídlo, takže se nedá na to pozor už. Až vždycky se něj přejde a spadne. No, takže alespoň tak, kde máme... Počkat, tak za první, kde je... Já jsem si říkal, tady si hodíme kameru na souseda. Ano, tam jsme právě měli dát ještě ten kartáček. Já totiž úplně zapomněl, že tam je, takže vypneme ještě na chvilku kameru na souseda. A teď tam musíme dát lepidlo. Kartáček. Sakra, používá vůbec kartáček, nebo? Ano, nepoužívá. Proč jsem si myslel, že je to kartáček? Tak si dáme kameru na souseda. A tím toto bude. Ale jako natáčíme nějakých 18 minut 26 sekund zhruba. Tak. Proč se mu to dělá tak dlouho? No, aby jsme to stihli připravit, zase jsem se bouchnul do mikrofonu, sakra. V téhle epizodě je to asi 5krát. Já čekal, že spíš poběží na ten záchod, když to sněd. No, i když mohl vyběhat. I když to moc nedělá. Takže... Šup. A poslední.
Jo, on tam používá taky kartáček, ale pak tam to. Takže tak. Takže 88. Špatně se to naplánovalo. Sakra, proč jsem dělal autor, že? Takže tohle by bylo pro dnešní díl všechno a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Buď to z Neighbors from Hell, nebo u Minecraftu CT mapy. Takže tak, tohle by bylo pro dnešní díl všechno a uvidíme se v dalším díle. Zatím ahoj.